Zdravíčko čtenářům zde na ženách SRO a též posluchačům na YouTube. Vanda Vorlová. Blížíme se k jednomu ze dvou cílů, a to v psaní i namlouvání blogů. Tento má číslo 34 a celkem jich má být 37, což je včetně bonusu. Čeká vás úvod, stať a závěr. Úvod. A ne retro vzpomínka, co je podobné bez vlivu evoluce. Volání. Jsem z doby, kdy ještě byla jen pevná linka. Dokonce jsem zažila období, že se domácnost rozdělovala na tu s telefonem, kdy vytáčíte přes kolečko a na onu moderní, co má tlačítka. I když evoluční vývoj je velký, tak byla ta doba dost podobná této, protože i když vám volá utajené číslo, není v tom rozdílu. Jen se dělí na tři druhy. Neznámé, skryté, soukromé. Místo čísla vidíte výše uvedené označení, takže volat zpátky není možné. Stejně jako dříve. Jediný rozdíl je, že ono zařízení taháte sebou. Můžete jen telepaticky vysílat informaci, ať vás kontaktují znovu a ideálně v době, kdy budete k zastižení. Stať aneb závěrečné vychytávky. Za prvé. Válí se vám kolem domů letáky? Přidělejte si kolem vchodových dveří drátěný šanon, ať předejdete lítajícímu papírovému odpadu na ulicích. A až kdokoliv půjde kolem, může si je vzít na svou potřebu. Například kvůli slevovým letákům, k podložení při natírání, malování, nebo je cestou donese do tříděného odpadu. Za druhé, chcete, ať vám je teplo a přesto být žensky oslnivá? Oblečte si ponožky pod punčochy do kozaček i bod kotníčkových. Do jiných bod je nutné o tom přemýšlet více a například vzít pod kolenky a podtrhnout tak vzor punčoch, aby vám to ladilo. Každopádně výsledek je zajištěn. Bude vám teplo, aniž si uberete sexepíl. Za třetí. Krájení na prkénku. Děláte ostrým nožem, ale přesouvání do hrnců a pánviček vždy prosím stahujte druhou stranou nože. Nikdy o ním ostrým, ať zamezíte zbytečnému otupování a častější nutnosti broušení. Za čtvrté. Přijde-li vám zvláštní kojení venku, po případě jeho focení, předpokládám, že se tomu vyhýbáte, i když se jedná o vás dospěláky. Myšlenou jídla. Za páté. Přehnané natřásání dětí ihned po jídle v kočárku. Jste proči proti? Položím vám otázku, z které zjistíte, pozor, pakliže odpoví oba rodiče dítěte upřímně, jak to má váš potomek. Dělá vám dobře, je vám příjemné, když s vámi někdo pohybuje po jídle? A pokud je odpověď minimálně z 50% negativní, tak to přestaňte dělat i vašemu děťátku. Za šesté. Cokoliv dělá matka dítěte od srdce, platí i pro otce. To prospívá jí, jemu a tím pádem právě i jejímu, jeho potomkovi, který je na ní, na něj, co by na svou nositelku, stvořitele navázané, napojené. Na to si vždy vzpomeňte, až budete mít tendenci panikařit a ptát se, co je pro vaše miminko vhodné. Závěr.
aneb další přínos společnosti skrze TV obrazovky. Za A. Masterchef, zkratka MS. Když by to mělo být MC nebo MH. Ukázka objednávek versus plnění, tedy to, na co myslíte, to říkáte, to se vám plní. Ukazují divákům dvě důležité věci z mého prvního knižního návodu s názvem Nastartuj ducha i tělo. Děkuji. Za B. Souboj na talíři. Zkratka SNT. I když ten boj mi tam přijde moc. A s chutí jej nahradím slovem soutěž na talíři. Či variace profíků. Nebo výzvy šéfkuchařů. Každopádně intuitivní vaření, které propaguji déle, než vůbec vznikl nápad napsat celistvě a celistvé dva návody na pohyb i péči, velmi oceňuji a děkuji za zveřejňování. Ukazují divákům dvě důležité věci z mého druhého knižního návodu pod názvem Starej se o ducha i tělo. Ještě jednou děkuji. Za C. Vsuvka k úvodu, viz bod číslo 3. V tomto je bohužel ještě mínus, že specialisté, na které koukáme, nám jdou slabě v tomto ohledu příkladem a občas opomenou otočit nůž a stahují suroviny ostřím. To je hřích proti dokonalým nožům, kterými se pyšní a stojí majlant. Za D. A ještě primně děkuji, že dala na mou inspiraci a přišla s pořadem, kdy dává prostor manuálně zručným osobám. Navíc vyhověla mému požadavku, ať to moderuje Vojta Kotek. Proč? Ví každý, kdo Vojtíka dobře zná od dětství. No a k tomu vzdáváme hold našim tatínkům, kteří měli oba dva smysl pro humor. V televizi přeci musí být zábava. Takže již můžete sledovat Dream Team Mistři dílny s Vojtou Kotkem. Všichni víte o mém přínosu a účasti v Československo má talent, kde jsem málo chápala, proč se tam hlásí zpěváci. Ti mají svou superstar. No a ještě tu pro vás mám bonusové přídavky. Recepty najdete na mém YouTube kanále Vanda Vorlová v záložce Mluvím skrze recepty. Dále. Zprávám v televizi a novinách se vyhýbám. Když už s nimi musím přijít do styku, nikdy ne při jídle. Polikat toliko lží a cíleného programování strachu není něco, po čem toužím. A chci se tím sytit nad rámec jídla. Dále. Řídím se a chovám dle pravidel společenského chování. Dělá mi to dobře. A skoro na závěr toho závěru. Proč jsem byla v kině naposledy na deštivý den v New Yorku? Šťastný nový rok a na vlastnících? A proč se vyhýbám od roku 2018 multikinům, pokud není akce film za 60 korun? Schválně. Kdo na to přijde? Nápověda. Kolik jste za poslední rok viděli filmů, kde chybí násilí, výstřely, nadměrný hluk? Toť vše. Tím končí 34. A za měsíc se můžete těšit na 35. Všem, kteří slaví dnes meniny či narozeniny, přeji od srdce to nejlepší. Ať žijete v harmonii mezi hlavou a srdcem. Zdravím, Vanda Vorlová.